Strana 38, cvičení 6, přečteme si zadání. Podle nákresu rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Cvičení 6 je posledním cvičením na opakovací stránce, čili i toto cvičení nejdříve vypracujte samostatně, no a potom, až si znovu pustíte video, se podíváme na společné řešení. Máte hotovo, máte doplněno, víte, co je pravda a co není. Tak se pustíme do společného řešení. Je tady napsáno podle nákresu, čili je dobré se na začátku opravdu na ten nákres podívat. Co vidíme? Vidíme trojuhelní KLM. Vidíme zde strany, jejich délky, čili délka strany KL rovná se 6 cm, délka strany LM. Také 6 cm, to je důležité, a délka strany MK 3 cm, čili dvě stejně dlouhé strany v trojuhelníku. Čili bude se jednat o rovno co ramený trojuhelník s rameny KL, LM a základnou MK. Tak. Tohle by nám jako příprava stačilo a jdeme vyhledávat ta pravdivá tvrzení. Obvod trojúhelníku KLM je 15 cm čtverečných. Co tady dělá ta dvojka? Obvod. Obvod značíme jenom v centimetrech. Plošné jednotky patří k obsahu. I když 6 plus 6, 12 plus 3,15. 15 to je ale ne centimetrů čtverečných. 15 délkových centimetrů. To ano, žádný křížek. Nespletlo vás to? Bčko. Stranu LM nazýváme odvěsna. A teď se mi vyplácí ta příprava. Tohle je rovno ramený, už jsem chtěl říct něco jiného. Rovno ramený trojúhelní. Takže Ramena a základna, pojem odvěsná, patří k pravouhlému trojuhelníku. Odvěsna a přepona, takže zase žádný křížek. Bod L náleží trojuhelníku KLM. Je to vrchol a vrchol trojuhelníku vždycky náleží, takže první pravdivý výrok. Trojuhelník KLM je rovnoramený. tak teď už se nepřeřeknu. Ano, rovnoramenný dvě ramena jsou stejně dlouhá. Výborně, takže další pravdivý výrok. Trojuhelní KLM lze narýsovat. Musíme se přesvědčit pomocí trojuhelníkové nerovnosti. Zjednodušená pomůcka sečíst dvě nejkratší strany a porovnat s tou stranou třetí. 3 plus 6 rovná se 9 je víc než 6. Takže by to mělo jít. A ono to taky půjde. 6 plus 6 rovná se 12 víc než 3, a 6 plus 3 rovná se 9 je větší než 6. Bezvadný. Tak, tři pravdivé výroky. Tady jeden chyták, tady druhý. Podíváme se na řešení. Svítíme zeleně, takže jsme to všechno odhalili správně. No a já si myslím, že jestli to lze narýsovat, tak tady máte. Pěkný náčrtek, no a můžete se ještě jako dodatkový úkol pokusit o narýsování tohoto rovnorameného trojuhelníku, kdy znáte dvě ramena i základnu.